9 lidí stále nikdo nezavřel a pobíhají tady po městě. Mají všechny zbraně, muškety, brokovnice, těžké zbraně. Aktuálně chtějí vyjednávat na frekvenci 333.22. Jídlo a pití mi bylo poskytnuto a jsem zatím zdravý a bez újmy. Poprosím vás, zachraňte mě. Nasar si, zmrde! Ne, víš Umři jak. si tam. Ne, vole. Dobre, break, Viktor 1, na to koleno, budete reagovať v momentálnej chvíli, následne budeme vyjednávať s kolegom ohľadom 5062. Pripravte sa na to, kolegovia. Jasný, seržante. To není seržant. Chongis, víš o tom, že máš hocovou tu 5? Nemám. Nemáš 5? Nemám. Nemám. Píči, vole. Můžu do vás věřit, do někoho z vás? Mě, určitě. Řeknu svoji důvěru. Ano. Záleží, Pozitiv. Vzít si velitele, abys někdo z vás. Jo? Kolega měl ten 5 už, já jako nevím, co skoro dělat, šéfe. Vy jste neměl. Já jsem neměl, já vím jako, že hákový křížový stůl dobrá, a takže zelená a... Přebíráte to vy, vaše voláčka. Brian 6, pane. Brian 6? Je tomu tak. Nejhůř, kámo. 9. Brian 6 si aktuálně bere velitele akce z důvodu nedostatek metropolitních jednotek. Já jako... si přebírám. Velitele, nevyjednáváš se, vole. Velitel je tady, v čilu. Jedu, kolego. Nejste vyjednávače komu Počkej, ale velitel... já se musím připravit psychicky. Aha, v pohodě. Dřepy, proběhnout co okolo auta, rychle. Jedno kolesko. Uděláme 3, druhý. Vyjednávač. Velitel na vyjednavače, nějaký požadavky? Pozitivní, mají jednoho rukojmího, žádají si volný průjezd, vozidlo mají vlastní. Momentálně zjišťuje, kudy budou chtít odjíždět. Velitel na vyjednavače, kolik osob se nachází v budově? V budově se nachází 2 osoby, jsou ozbrojené, jedna má mikro SMG, druhou má pistol. Oba masky, jedna je myšička a jedna je ve výrazném fialovo-tyrkysovém oblečení se žraločími papučemi. Misiska. Uděláme si smaženou misku. Velitel na vyjednavače, ten typ toho vozidla, kterým chtějí ujíždět? Vypadá to jako Porsche 911 GT3. Yes, brácho, tak to je místní, to je vole město plus, to je rychle jak čum. To je rychle jak zmrt, to je 200 vole. Tak to jsme píči, tak tohle to je mínus, víš co, to nemá šanci. Ten vole, ten jde dovnitř a my jsme... Barva vozidla černá, zatmavené okna. To je místní plus, vole, to je v kundě. To jsme v píči, to jsme dolítali, hele... To jsme totálně v kundě. Ej, proč jako seš kokot a vole nemáš 5, ty čůráku? Já to můžu, já jsem udělal, ne? Tak když jsi dokázal vojebat 6, tak bys mohl dokázat vojebat i 5. Jak 6? Já nevím, co je 1068. Viktor 1 a velitela 1068 konopnictví. Ozbrojená loupež, co? Informace asi. Velitel na Viktora 10-4. To jsem zamlel, já jsem čůrák. Viktor 1, vy jste velitel. Pozitiv. 10-4, Viktor 1, snažte sa prosím vás to konopnictví urýchliť, budeme potrebovať 1032 1062 kolegu. Velitel na Viktora 1 osoby mají Porsche, tudíž si myslím, že to bude hodně rychlý. 1 10-4, kľudne to asi aj puste, kolega je prednejší. 10-4. Velitel na vyjednavače? Vyjednávač, takže žádají si za jednoho rukojmího volný průjezd směr Vinewood, mají černou 911. No dobrý, to je jebat. Jsou ozbrojené, jedna má automatickou zbraň, budou chtít vyjíždět směr Vinewood, jak jsem říkal, a žádné jiné požadavky nemají. Velitel na vyjednavače, tudíž není problém o sobě pustit. No dobrý, vole. Žádný problém tam nevidím. Ale to je fakt kokot, říkám, že není problém je pustit. To je potom 1080 nebo ne? Jsme ready, pojď, jsme ready. 10-9? Nevím, ty Chongis, ty jsi fakt vymržený. Já nemám benzín, ty rebele. Až to zdrží, řekni, a to zdrží, že musím prodat. Velitel na vyjednavače, můžete to chvilku pozdržet, kolega jde natankovat, hned to tady.
Tak to je fakt Clownfest tohle. Místo na velitele. Velitel příjem. Vyjednávač na velitel. Příjem. Vyjednávač. Myslíte si, že je dobrý nápad dát spajky směr Vinewood a tam jak stojí ten Dodge Charger 2018 nebo 14? Zidlo, tudíž jim by se nic nestalo a mělo by se na to rychle vyřešit. Velitel na vyjednavače záleží, jestli vůbec tam tím perimetrem pojedou. Pojedou. Dobrý, tak to tam hodíme. Oni chcou jet Vinewood a když to dáme semka, tak tam určitě oni pojedou buď tama určitě ne, no, je nějaká malá šance, že pojedou tama, ale tama určitě pojedou. No dobrý, budeme počkat co? To Velitel co, na jak to mohl vyjednavače slyšet? 10-9? Jak jako, že to slyšeli? Nevím. Tak kokot vole taky nesmí stát u dveří, by to slyšeli. Sierra 50 responding 268. David to na velitele. Velitel příjem. David to až osoby opustí kladnictví, máme zelenou napříč. Pozitivní. Já jsem docela nervózní tady z toho kolega. Rozjedná na velitela. Velitel příjem. Zdravím, ahoj. Že? Ale prosím tě, budou platit ty spajky pořád, nebo? Nezeptej se. Já bych je hodil radši asi. Počkej, říkal to on? Jo. Platí pořád ty spajky, nebo vás slyšeli? Slyšeli nás. Aha. Dobrý, a jak je slyšeli přes alarm, jakoby, chápeš? Nevím, ale jako asi to nebudeme zbytečně riskovat. Osoby nejspíše budou chtít za chvilku ujíždět, No, protože... jako když mají budou jako ujíždět, žádné, tak no, jako co jim mají jako naložit. bude, když jako tam hodíme spajky. No jasně, ale furt taky není můžeme možný, že to jo, použít. jestli tam někdo není zvole a no brikule, já nevím, jestli to chce říct se na triko, spíš ne. Ale Stejnak, jako kdybych to- stejnak musíme za tím kolegou, že jo. V pohodě, ale já bych to udělal, ať to máme rychle vyřešené, můžeme, hele, je to na to, jo, tři velitele, abych to udělal z důvodu, aby jsme to měli rychle za Máte sebou. víc zkušeností, Čongy, hoď to tam, ty. Tamhle, A kam to hoď, hrát? tamhle. Hele, tamhle Poslouchejte tím mě směrem jedno, hoď. Prosím, poslouchejte mě. Hoď pod sebou. Momentální chvíli jsem byl unesen 9 lidmi s dlouhými zbraněmi, Bacha. mušketami, brokovnicemi a těžkými zbraněmi. Chtějí vyjednávat na frekvenci 333.22. Jídlo a pití mi bylo obstaráno, zatím mi nebylo Ještě to, já to dám tam, jo. Prosím, zachraňte mě. S pozorem, Leš. Jako vzkažte, že se k ním hnedka dostaneme. 4. Velitel na vyjednavače. Vyjednávač. Za minutu je můžete pouštět, hned to vám řeknu. Viktor 1 na velitela do 21:45 to konal bude hotové. 10-4. Já to určitě pospíším, ty píčo. Jo, dobrý, hele, to budeme to muset urychlit, nebo dostanu popíčeno. Tak mi pomož, Lincoln na 34. Kod 34. 1 na 1.2. Počkej. Check. Viktor 1 nějakého volného Lincolna vyhlaste Hotovo? alert. Hotovo, je to dobrý. napravo jenom, je to Dobrý. napravo jenom. Nalevo jsem nešel, protože by mě viděli, jakoby. Velitel na všechny dostupné jednotky, připravte se Násadní, na 1080, velitel na vyjednavače, můžete pouštět rukojmí. Rukojmí, spíš pity, ne? Píčo, no nevadí, nic, malý To je věci. jedno, To nevadí. pochopili, ne, nejsou kokoti. Jo, A mě do toho nenajeď ty píčo. Jsou děvky. Hm. No hlaš to, co Ne, ty můžeš. to hlas, vole. Já mám sucho v Junior držce. 2, mám tady 1080. Pokračujeme na dálnici. Postel 735. Nemůžu hlásit a řídit, prosím, převezmi to, prosím. Momentálně se nacházíme na postálu 734. Sjíždíme z dálnice, negativní, jdeme dále.
To je v kundě, ona mu jede, vole. To je píči, to Viktorko. To auto jede jak svině, vole. Ty píčo. Aha. 1050, pokračuje dál. To je tvoje oblíbený, věděla asi, vole. Co máš na mire, vole? Na kolegov, co sú na 1080, bude tam maximálne jedna jednotka z dôvodu 1062 kolegy. A to v kundě, vole. Ostatní budú reagovať na 1062. 1050, těžká 1050, těžká 1050. Dělej, vystup si, dělej. Vystup si. Po gumách. Ktorý je tam na 9 máte tam garáž pri súde. Tak si zoberte Nestřílej. On střílí z auta. Shots fire. Jo, aha, dobrý, mě zajede kamion, kámo. Kolega je tam. Potřeboval bych 1032 z důvodu jednoho kolegy a suspekt je zajištěn. Vyjednávač na velitele, rukojmí byl zkontrolován, nežádal se žádnou psychologickou pomoc, tudíž jsme ho propustili. Uh, 10-4. To je píčovina, vole. David Trini jako David 100 1062. David 100, David check. 9. David 100 na 9 dosadě se do meetingovky. 9, pozitivní. Super, kámo. David 100, ghost check. 3. Ten jeden Dosadě utek, se ne? taktiež zo svod runky. Máme reagovat na 1099. 1062. 1004. Branches check-in, branches nějakou dostupnou jednotku UMS. Kámo, neříkej mi, že tady nikdo není, síme se do píči. No není, kámo, jo je? Není, to nejsou ty. To nejsou ty. Zdravotníci či? To pro mě. Branches nějaký dostupný MS, který by mohlo přijet na postel 925, mám tady 2 raněný. Tak dík za odpověď, vy čuráci, vole. Branches check out. No, vymrdejte se do huby, vole, fakt, to jsou takový zmrdi. Ještě jedno, co to měl. David 9 na Briana 6. Branches příjem. David 9, status paniku. Momentálně jeden kolega bezvědomí, suspekt jeden taktéž. Kámo, fakt lucky tohleto. Jo, jak já ho tam dám, víš co, nedám, vole. Jaká je tam dám oba, no nedám, že jo. Dobrý, kámo, tak to je hodně velká jebka, hele, a do toho takhle nedám, co? Jo, dám. Jo, tak to jsem pomrdal. To jsem nedomyslel. Ale to se jak to houká.
Tak co je? Status 1099. Jo, kolega. 222 paniku. Bude toho tam takhle dát taky. Doufám, že to teď celý rozjebu, kámo. Jakože doufám, že jsem to celý teď rozbil. A jo, ono ho tam vložit nejde, dobrý. Když mu to prolutím. Jiji, vole, tady nic není. A beretku. Tohle mu taky vemu. SPZ to klasicky nemá. A zabavím mu to, vole. No nic, malý věci, vole, zabaveno. Já tamhle to je místní, nebo to je normálně jako, vole, ten utek? Dobrý, to je místní. Kamo, kde je ten Wong? Jebený. Kamo, kde je ten Wong do píči? No dobrý, vole, oba mám tam. To mrdám, víš co? Sierra 2 na Davida 3. David 3. Sierra 2 už se tady v Sandy formujeme do plné polní a vyrážíme na Vespuči HQ-1. DC4 kolega, DC4, čekáme vás tu. Ty vole, jak jsem zachránil úplně situaci, ne? Jsem zajebal. MSK, vole, mají text totálně v píči, že to jsem ještě neviděl, kámo. To je fakt hrozný. Klidu. Ty vole, doslova jsem zvládnul velitele a všechno, ty vole. Kdyby ho prostě jenom neto, vole, no nic, čemky si bym se rád respawn, vole, protože to jinak nevybavím. A to je na palubě hodně osob. 39. Tor 1 na kolegu Pá. Postavte sa prosím nás okamžite naspäť, potrebujeme urobiť novú fotku. 39.
Potřebujeme nabít novou fotku, vyžaduji jinou fotku. Kam ty 19 na ten vrtulník, můžete mě pick-upnout ještě? Vracíme se kolego. Dobrý, vybaveno. Jsem na té pláni. Ze 4. Mám ho! Vidíš to, Čongis, vole, já myslím, že jsem tě ztratil. Ne, já budu muset teďkon tady bejt do prdele a najít ho někde na jakém sále on je, vole. To mě hůl, vole. Já jsem se potřeboval jít vychcat, já nevím, jestli on má, že jo, tu. Jestli má vypko nebo ne, vole. Dobrý, no, tak to musíme vybavit ještě. Když jdu zběhat po nemocnici, jak veme no, hledat ho. Ale očekávám, že bude mít vypko, vole. Tady je Čengis. Tady je ten frajer, dobrý, mám ho. A víš co, abych to vypadal drsnějč, tak si výjimečně vemu tu vestu. Ty vole, jsem pravý bangoro.